koupil jsem kondík, novej, ložiska, segrovku, to se nekoupil nový, protože to stojí litr, nevím, co na tom stojí litr, takže to tam dám starý a bude to fungovat. Thank you.
Míchačka opravená vlastně za 250 Kč. Dvě ložiska, segrovka, kondík. Kondík stál asi 60 Kč, ložiska 100. Zbytek stálo to lepidlo na ty ložiska, které já jsem tam měl, segrovka stala asi 12 Kč nebo kolik. 250, 260 Kč. Když jsme naštval ten vypínač, ten jsem chtěl taky vyměnit, protože taky steřelej. Jako tisícovku za vypínač, nevím co tam je, jsem ho nekupoval, funguje to. Jediný, že to bude mačka, taky vzpůha. To tam musí promáčknout, ale jako ten vypínač je v podstatě třetinu celé míchačky, tady to stála 3050 nebo 150, nevím kolik, to nepamatuju. 10 let zpátky s nějakým, myslím, že z Hornbachu jsme to kupovali. Nevím, nechápu to. Tak třeba bude další 10 let sloužit, no.